Henke. Prosím, pane. Vy nevíte, že v tom kufříku nesmí nic chybět? Promiňte, půjčil jsem si z něho Berte ten kufřík jako pohotovostní zavazadlo lékaře. Chápu, okamžitě to dám do pořádku. A propo, jak jsme daleko s projektem 808? Malé zdržení, došel nám Kasein, ale ještě dnes pro něj dojedu. Není proč spěchat. Fantomasy, káva je na stole. Ano, díky, hned jsem tam. Nedáte si s námi? Velmi rád. Ksenie, pan Henke si dá kávu s námi. Prosím. Díky. Freddy, uklid si ty vojáčky. A ne, aby s Fantoma se zase obtěžoval. Smím vědět, o jakém obtěžování je tady řeč? Maminka mi zakázala, abych ti řekl, že těm vojáčkům chybí koně. A já koně chci. Freddy, zlobím se na tebe. Prosím, pane Henke. A proč pak se na něho vlastně zlobíš? Že dokáže vždycky prosadit svou? Právě to bude v životě potřebovat. Jít za svou věcí hlava ne hlava. Jako já. A víš, že by nebylo špatné, kdyby ses po mém boku stal králem říše pohádek? Otec už je starý, jistě by to uvítal. Nechci být králem. Jsem Fantomas. A to je mnohem víc. Ale vypadá to jako nějaká hračka. Budeš překvapena, co to všechno dokáže. Nejprve tu hračku pevně uchopím. Ona okamžitě převezme moji tělesnou teplotu. A potom... Dovolíte, Henke? Odstupte, prosím. Samozřejmě, pane. Namířím a zmačknu. Neuvěřitelné. A teď zpátky. Já nevycházím z úžasu. Mnohokrát jsem se dostal do situace, kdy jsem se musel složitě maskovat. Chápu, dost jsem toho už o tobě slyšela. A teď stačí jenom zmáčknout knoflík a mám podobu toho, koho chci. A co je důležité? Místo skutečného Henkeho by mi teď stačila jen jeho fotografie. Jenže někdo by ti mohl ukrást tvou vlastní podobu. Vyloučil. Nikdo kromě nás o tom neví. Tak pozor, pouštím! Fantastické. Vyhlídkové lety kolem světa pro každýho. Děti do 10 let zdarma. Ovšem, to bychom mohli kalkulovat velmi nízko. Pane inženýre, můžete nám říct, z čeho je ten materiál? Myslím ten kroužek. To je moje výrobní tajemství. Ale můžeme se dohodnout a můžu vám ho poskytnout k obchodnímu využití. Vzpomínáš, jak si před 10 lety osvobodil Arabelu a překazil popravu toho kluka? Ani se nehni! Ne. Ne. Rumburaku. Ne! Ale ano. Fantomasy. Většina lidí moc mluví. Málo jich jedná. Vítej v Anarchii 99.
Proč si tohle děláš? To cigáro tě jednou zabije. Mám radši kouř než vzduch. Kdybych mohl, kouřil bych i bez paní. Kouřil bych i po tom, co mě to zabije. Odkud, Regája? Byla řeč o anarchii 99. Co je to, nějaký váš motorkový gang? Nět! To je náš život od roku 99, kdy jsme odešli z armády matičky Rusy. Mnoho našich soudruhů zemřelo v boji a my řekli do háje s tím vším, pro co umřeli? Pro politiky? Čí politiky? Naše ne! Tak jsme se rozhodli dělat si, co chceme a když se nám zachce. Na jejich počest si říkáme Anarchie 99. Jedna stará punková písnička říká, Americe je svoboda. Ale jestli si to myslíš, zkusme jít do chrámu a vstoupím tam na sejra. No jasně. Anarchiberger od vandalů. Točná. Hele, souhlasím, ale všude jsou zákony nebo omezení, všude jsou vlády. Vždycky byli, vždycky budou. Možná ne vždycky. Jeleno! Běž a dělej mu společnost. A nestyď se. Jdi sjuda, milaja. Zatančíme si. Počkej. Já jsem dobrý tanečník. Dvakrát, jo. Takže se budeš chovat takhle, jo. Hele, jestli máš na něj vztek, nevylevej si ho na mě. Celý večer si lámu hlavu, co vy dva spolu máte. Jsi jeho žena. Jo, jsem jeho žena. Když mi zaplatíš jako on, budu taky tvoje. Líbilo se ti to? Jo. Fajn, protože už se to nikdy nestane. $27. Co se to dá ještě dělat? Z nádraží v Paříž. Jmenuji se... Ano. Co ty tady děláš? Patří mi to tu. Moje rodina vlastní kluby po celé Evropě. Smím tě pozvat na drink do prostoru VIP? Proč ne? Ahoj, Cooper. Co to je? Přece absint. Podle Fromera je ve státech nelegální, protože máš po něm halucinace.
Říká se mu zelená víla. Máme jachtu v Indickém oceánu. Pojď se mnou, Jennifer. Poplujeme po moři. Pane bože. Budeme plavat s delfíny a za svitu luny pít šampaňské. Můj ty bože. A přes den se budeme opalovat a pít víno. Moje žena umí skvělou sangrii. Počkej, cože? Sangrie. To se vezme španělská Rioja, do ní se dá tenký plátek pomeranče a... To jsem nemyslela. Takže ty jsi ženatý? To si jezdíš jenom tak po Evropě a spíš tu s každou, kterou potkáš? Kde pak, Jennifer, tohle není přesné. Já spím také s muži. Musím říct, že vůbec nic necítím. Já taky. Jsem úplně střízlivej. A co ty? Na mě to taky vůbec nezabírá. To se tam jsou jenom keci. Máš pravdu, brácho. Pravda. S dovolením. Hele, kde máš Kristofa? Drž hubu. Něm Míke. Koukni na to. To snad ne. Jamie se dal dohromady s další holkou v zatraceně. To je tak nefér. Já se můžu uběhat, abych našel pořádný evropský sex a on si užívá. Pane bože! Tak to už je vážně ujetý. Can you say what the fuck did I do last night? Tohle jsou opravdu hodně divný počítá. Podívejte se, pane Přikloukal, my víme, že jste byl v podstatě obětí pana Rutky. Vy jste byl prostě v momentální krizi a on využil vaši slabosti a svedl vás. Ne, tak to nebylo. Sám jsem Žána vyhledal, teda pana Rutku. Pane Přikloukal, podívejte se normálně, kdybychom všichni dělali poctivě svoji práci, tak by vás zachytila záchranná sociální síť a dneska bychom tady spolu neseděli. Dějte mě. Mně to už úplně všechno jedno. Pane Přikloukal, já myslím, že pro vás bude lepší, když se rozhodnete pro spolupráci. No, co bych z toho asi mohl mít? Co? Vy si zřejmě doposud plně neuvědomujete svoji situaci. Tím, že jste se násilně zbavil svého identifikačního čipu, jste se octo zcela mimo zákon. Respektive, vy jste v právním vzduchoprázdnu. Vy nám neexistujete. A co má bejt? No tak mě zavřete, já tady chcípnu. Podívejte, když vám to pomůže. Pro nás jste pouhý testovací exemplář. Záleží jenom na vás, jak se k tomu postavíte. Můžete se bránit, můžete protestovat, ale nám jste byl svěřen pro určité účely. Na nás je pokračovat ve výzkumu. Takže já jsem teď jako laboratorní krysa. To je dobrý. Ne, to je pouze váš subjektivní pocit. Musíte uvažovat v rámci vyššího celku, rozumíte? Pane, že se mi to jenom zdá. Podívejte se.
před vámi tady byl váš kolega Rutka. Nakonec byl rozumný. Rozhodl se spolupracovat. Pane inženýre, prosím vás, kolik je hodin? To jsou keci. Nejsou. Za nějakých 45 minut ho definitivně odnaučíme kouřit. Uděláme z něho úplně nového člověka. Tedy alespoň doufáme. No jistě, jistě, na 100% se to říct nedá, ale je to přece jen výzkum, ano. Že? Nerad by zakončil svoji celkem úspěšnou kariéru nějakým lapsem. Doufám, že máte vše důkladně otestováno. Mladí vědci dnes často se zbrkli ženou za okamžitým úspěchem, ale výsledky bývají tristní. Pro boha, co to tady děláte? Hrozný můj mír. No, vy to máte úplně špatně zapojený. A co tady děláte vy? Říkala. No dovolte, mě to zajímá. No, že vás to zajímá. Vy máte být někde v kantýně. Mohu to uvést do správného stavu? Prosím. To je hrozný personál, co tady máte. A se ženou jsme si koupili pěkný baráček v Portugalsku. Víte, u moře, palmy, fíky, průměrná roční teplota 24 stupňů. A já bych rád tam ještě... A co ten tady dělá? Co vy tu děláte zase? To patří do centru Novákovi suterén. Běžte pryč. Pochopitelně, že to mám ověřeno, ale jsou jisté situace, na něž modelové situace nestačí a jsou třeba je ověřit faktickým pokusem. Mm-hmm. Jak vypadá náš vzorek? Trochu se přehřejvá. Asi něco tuší. Navíc má něco s prostatou. Kdy měl vzorek naposled příjem tekutin? Včera večer podle propozic. Alkohol? Já z něj cítím alkohol, jak mi to vysvětlíte? Já, bylo mi ho líto, pořád brečel, tak jsem mu dala jednu dvanáctku, aby se trochu uklidnil. Vyklidte prostor! Představa, že vzorek bude po elektroporaci minimálně taky týden půjde dva dohromady. A nebude kouřit. Důležitá bude následná péče se vzorkem, ale trošku se bojí, aby nám neopustil z zdejšího ústavu. Nebojte se, o to už se postarám. Můžeme to spustit? Ano, paní docentko. Primární okruh zapojen. Ústroj odpojen. Hladina v pořádku. Rezonance v normálu. Frekvence 300. Náběhová křivka v pořádku. Snímače nastavené. Takže to spouštíme. Jaký to bylo? Pokračujte! Žáne, co ti to dělali? Pokračujte, nezastavit! Ne! Vy jste mu snad uřízli mozek! Ne! Do klece ne! Jak si do odvíkacího stavu? Do klece!